Čau to lidi, dneska budeme dělat extrém. Nevím, jestli to dokončíme, to nevím, ale prostě si to pokoušíme, že jo, dědo? Ano, ahoj lidi, ahoj všichni. Tak, můžeš kliknout na extrém. Extrém bude asi extrémně náročný. Protože je to všude, ty vajíčka, takže... Může být všude, klikneme si na extrém, už ho tam máme. Tak to třeba kde bychom se podívali do nemocnice. No, v nemocnici začneme, dobře. Když je to tak tvoje oblíbené místo, dědo. Moje oblíbené místo, víš, kde je moje neoblíbené místo? V rentgenu! No, tam jsme, když jsme začínali Brughaven, tak jsem se zamotal do dveře. To bylo hned v tom prvním videu. Když jsme to já jsem dělám tady, no. Tak když jsme normálně začali, tak už to ani vůbec nedělal, zrovna v tom videu jsi to udělal, dědo. Jo, no já teďka ani nevím, kde ten rentgen je. No, tady je rentgen, tady. Dědo, tam je surgery na úplně druhé straně. Aha. Já se ještě jenom podívám na té skryté místnosti, no tam v rentgenu není, tak tady ještě. Kde je? Rentgen, no. Jo, mám to. Co? Super, dědo. Jak ty jsem si ho nevšiml, dědo? Já jsem tady teďka byl, dědo. Jo, tak já jsem se nahoru podíval nahoře. A tam byl. Tak máme první. To bylo docela rychle. To bylo rychle, no, na to, že je to extrém. No, ještě jich máme hodně. Zkusme letiště, tam bylo v tom hardu, že jo, dědo? Surgery. Potřebuju... Dědo, vidíš z té nemocnice, já si myslím, že už jsi vyšel z té nemocnice. No právě, že ne, tady... Já ti tam vidím z okna. Tady zavřeli v nemocnici. Vidíš to? Mě zavřeli v nemocnici. A tady chtějí nechat, dědo. A dají tě několikrát na rentgenu. Tak musíme mít nějaký systém, tak je nemocnice. No já vím, jaký je ten systém. Jak jsme dělali ty naše první videa, ne, dědo? Jo, tak jdem potom, no. Takže nejčastější místa jsou v těch prvních videích nemocnice třeba. Správně půjdeme potom. Tak pojďme třeba tady, do letiště. Ale první se podívám do popelnice, dědo. Že? Popelnice? Jo, tam by mohlo být totiž. Protože neřekli kde, tak... No, mohlo by být. Jde už zatím do toho letiště, jo? Jo, jdu tam. A ukáž. Není. Dědo, mám, dědo! Máš? Pojď ven! Tady nahoře. Kde? Já ho nevidím. Tam nahoře. Tady. No, já bych vyšel klidně. Takhle vyjdeš tudy a skočíš. Tady a hop. A dědo, tresa ten žebřík, je to tak jednoduché. No, vidím, jak je to jednoduché. Jak skočí jenom doleva, dědo. Dědo, neskákej na jednom místě, jenom skoč doleva prostě. To je tak vtipné. Jo, konečně, ani nahoru a tam máš to vajíčko. Ty, máš? Mám. Já už jsem myslel, že ne, mě puklo srdce, dědo. Tak jak jsem říkal, jdeme do těch zpráv, jo? Já to omrknu dole, ty nahoře, jo? Jo, dobře. Je tady toto. Si kde mohl koupit?
Škoda, že to je v Targetu. V Americe. Tak třeba tady. Tady Nic. ve zprávách není nic. Nic. Nic nevidím teda. To třeba tady. Box Close here. Nezajímavé. Tady. Co? Aha, dědo mám! Máš? Jo? Já jsem chtěl cvičit, tam nic není. Takže když máš, tak tam už víc nebude. Kde to je? Tady. Ne, promiň, dědo, tady ne, tady. Tady. Máš? Mám 3. Dobře, tak to máme já. Takže kam můžeme teď jít? Motel, tam podle mě není v motelu, že jo? V hotelu? To by tam není. Asi ne. Mohlo by být, ale Ale není, že jo? Kde bychom se mohli podívat? Kde to nejvíc známe, dědo? no, kde to nejvíc známe, tak už známe to tady okolo fontány nejlíp. Taky v bazénu, ale to nevím tomu. Tam to není. Říkali, že to není pod vodou, dědo. No, Jo. Ani v moři, ani tady. To třeba v Dida Campu. To třeba v Dida Campu. no, tak podíváme se do toho. Fuj, já jsem myslel, teď se to spletlo já s tím vajíčkem, dědo. Ale to se tak navádí, protože ty vajíčka jsou stejně, tam vajíčka jsou stejně velká. Ne, to je větší, určitě. To byly úplně stejné, jak tam ty se... Já jsem vyskočil, počkej na mě. Pak bychom se mohli podívat do jachty, že jo? Dědo. Že? Že se můžeme podívat pak do jachty. No. Tak pojďme tady. Tak koupelna. Nej to tam v tom skrytém místě vlastně, dědo? Dědo, pojď. Dědo, pojď. Tady si stoupneš a skočíš. A je tady. Kde si stoupnu a kde skočím? Na tu sprchu si stoupni. Tady, tam, kde jsem teď já. Tam nevyskočím. No a už jsi tam. Tomi, už jsem tam, ale kde je vajíčko? No najdi ho tam. Hledej všude. A tam půjdu za tebou. Tady je, ne? Já ho vidím, akorát, že se k němu nemůžu dostat. Kolik máš? 4. No tak to je dobře. Tak zatím nám to jde. No. Teďka kdyby nám ještě vyšla ta jachta, že jo? A dobře, ale jak se z toho místa dostanu ven? No tam máš takovou hnědou díru a skočíš dolů. Je hnědou díru. Tady. Teď si u ní. Tak. Pojďme teda do té jachty. Já jsem venku. No tak pojď do toho. Jak se jmenuje? Do jezera. Do jezera. Pojď. Normálně tady někdo dal. Tak zjistíme, co to, kdo to byl. Tak pojď do jezera a pojď do jachty. Já si udělám tady dolů. Myslíš, že něco bude v jachtě? Podle mě jo.
Podle mě dole to nemůže být, protože to nesmí být pod vodou, že jo, dědo? No já nevím, ty jsi to říkal. Že... No tak já se tam stejně podívám. Tady vidím dědu, jak tam plave. No jasně, není tady nic. Počkej, já jsem už podívala ze skryté místnosti. A v té skryté místnosti je něco, dědo. Vajíčko. Fakt? A není to tam, kde jsem teď byl, ale je to v tamté místnosti, kterou jsem jako první objevil já, dědo. No tam, někdo ní naveď, kde to je? No musíš jít přes celou jachtu. Tady. Přes co? Takhle, tu. Tak. 5. 4. Pořád. Tady je 5 normálně. Když půjdeš rovně, tak tady uvidíš to vajíčko. Dědu to asi vůbec nezajímá, protože vůbec nechodí. Ani nevím, kde jsem to. Tady. Tady to je, dědo. Tak co je s tebou, dědo? Já nevím, mě se... Tady. Máš 5. Že jo? Mám, Tak pojď. mě to... Dědo, co je dneska s tebou? Mě to nějak skáče. Zvětšuje, zmenšuje. Protože to tak ovládáš. Nevíš to, kde jsem? No, jsi v jachtě. Jsi v jachtě, že jo? Quick Egg... Dívej se, tady mám teďka Quick Egg Hunt. Pojď, ukaž mi to honem! Dej palec dolů. Palec dolů? Ano, Určitě. ano, já už jsem to dělal. Uf. Dědo, co je teď s tebou? Pojď normálně ven. Já bych rád jen, že já mám... Neblázni furt. Já mám hlavu přes celý monitor. No podívej, já... No tak si to zvěď. Zvěď si to. Tak už jsi dobrý? Snad jo. Tak pojď. A kam plavem? Na druhou stranu ty jeli to. Já teda někam plavu. No, tak na druhou stranu. Tak já plavu jinam, než mám. Ano. Na druhou stranu. Tady je to dobré. Surfing. No to je dobře, tak teďka jdi zpátky. No, tak už jsem někde na druhé straně, ale nevím, jestli je to ta správná. Ještě jeď. No, už jsi tady. Že jo? Jo, jsem tady. Tak, konec srandy a začíná. Začíná dědova paráda, že jo? No, Takže, co chceš dělat? no, co chci dělat? No, Ještě bychom mohli nějaké to vajíčko. no tak jedeme do té skryté místnosti, kde jsme. Kde je to nové teda. Zatím jsme si teda kromě sbírání vajíček užili docela dost zábavy. No, Pro mě bylo nejhorší, a to teda moc zábava nebyla, že jsem se
nedokázal vymanit z jachty. No, takže, jdu. Ale někdy teďka uděláme takovou srandu, že uděláme Brookhaven v realitě, takže budeme sbírat vajíčka v realitě. Jo. Ne, ale to chci i s tebou, dědo. Přijď někdy k nám, dědo. No, já bych rád. No tak přijeď. Dědo. Třeba zítra můžeš. Ne, zítra mám hokej. Tak dneska přijeď. No vidíš to. No, ale tam je, dneska máme uklízecí den. Ale jsou Velikonoce. No tak dobře. Nejsou ještě... Nejsou Velikonoce, ale můžeme to udělat tak. Ale příští týden můžeme to udělat. Mám prázdniny od čtvrtka, takže do úterka, takže to bude paráda. A teď jsem se zase tam ztratil. Abyste úplně nejhorší, že jediná středa, dědo. Že jediná středa se učí. A i ten týden, dědo. Dědo. Mám prázdniny od čtvrtka do úterka. Není to na schvál, dědo? No, na schvál. Ještě řekni, že ti to nevyhovuje. Vyhovuje mi to, ale kde jsi? Wow. Super, já tě tady hledám v té jeskyni. Za 16 minut 6 vajíček. Za 17 minut 6 vajíček, dědo? Dobré, ne? No? Já myslím, že tím jsme svoje štěstí vyčerpali. Jak to je? Ještě můžeme dát těch 7, ne? No, 7 bychom mohli. Ve farmě, farma, tam jsme ještě nebyli, dědo. Kde? Farma. Farma? Ano. Tam jsme ještě nebyli, dědo. Ještě vůbec. To je pravda. Tam to musí být. Tak se ještě můžeme podívat do grocery, ne? Dědo. Mhm. Jo, hlavně ať nesplete to auto, dědo. Tak, tady farma, zatím nic, dědo. No, tady ve farmě není nic, dědo. Nahoře není, dole. Se ještě podívám z dálky, jestli není, ještě se podívám tam. Zatím ještě prohledej tu farmu. Dívám se tady ve farmě. Já se ještě tady podívám tam, kde bývají koníci. A je tady! Dědo! Kde? Vidíš z farmy? Jsem venku z farmy. Tak, a vidíš mě tady vzadu úplně, jako? Jak skáču? Jo, až tam vzadu vidím. No tak jsem ho normálně našel. Ale pojedeme tam autem, ne, dědo? Jo, tak já už jsem na půli cesty. No tak tam jdi, ale úplně dozadu, tam, kde bývají koníci, jo? Jako zavřený. Jako Sasik koník, že jo? A byla tam moje Sašenka, vlastně byla tam Sašenka? Jako představení od Laurinky? No, to určitě. Ne? Byla u tebe? No byla, ale kdy to bylo? Včera. Ve středu. Ne, ve středu, ano, ve středu. Jak jsi s tebou zahrála ten Brookhaven, já jsem myslel, že dělala nějaké jiné vajíčka. No, tak pojď tady. A jak dělá jenom easy a my už děláme hard, dědo. Tak, my už děláme extrém, dědo. Tady, dědo. Dědo, ti říkám, ať jdeš dovnitř. Tak já jsem byl vevnitř už v několika. Tak tady. Tady je. Aha, vidím.
Ale to je teda hodně schované. Právě proto je to extrém, že jo? Tak pojďme do toho grocery, ne? Dědo. Ale pěkně skovaný, že jo? No tam to bylo skoro neviditelné, to bylo teda... Dědo! Jak? Když tady chci skočit, tak mi to nejde a když jenom takhle vyskočím a chci jít do grocery, tak budu takhle tady. Pojď dolů. Hej, a teď, kdyby tam bylo vajíčko a my bychom se tam snažili chodit a jenom když nechceme, no, tak tam najednou vyskočíme. Tak pojď. Jak jako 8? Pojď tady, zkus to taky. Jdi přes ten pult. Takhle. Víš. Já nevím, kde je. Ale prostě máš 8? Jo, mám 8. Tak to je... Taky nevím, jak jsem to dostal. Jo, jsem ti ukazoval tam, kde jsem byl. Tam, kde jsem byl. Kde by to mohlo teď být, dědo? Na benzínce, ne? Že by? V myčce nic není. Hledej to tady všude, jo? Tady? Já teda v myčce jsem našel to. Ne. Kde? No pojď tady, do myčky. A tady jak stojím. Aha! Jo, ty jsi ale šikovný, dědo, šikovný jsi. Jo. Fakt? Ty, já jsem si to ani nevšiml, dědo. To už dneska jsi našel 2, dědo. Už jsi našel teďka 2, dědo. No. To jsi makr. Ale počkej. A v extrému. A to v harti ani nešlo najít ani jedno, dědo. No, to mě nešlo. A tady v extrému úplně řádíš, dědo. Ale já jsem šel do místa, kde jsi říkal, že už zbyl, jenom tak. Náhodou se podívat a vidíš to? Co Brooks Diner, no. Ne, já jsem si to nevšiml, protože jsi tam měl autem, ne? Dědo. No. Tak Brooks Dineru asi nic není. Mám to jít zkontrolovat. Jo, podívej se klidně. Dobrý den. Jupi. Co třeba tady? Nic. Furt nic. Tak tady asi nic není. Tak nic. Ještě se pojďme o té policie. Happy Easter si. Řekni mi, pokud najdeš, jo? Ty jsi u fontány? Jsem v policii. Ne, tady ne. Tady nic. Tady. Nic, pak zajdu ještě tam. A tady. Nic. Ne, počkej, jsi měl tady na zahradě. A nahoře? Nahoře tam nic není. Jsi tam? No tak tam jdi, jo? A já mám! No. Jdi dolů! Kde to není? Takhle, když půjdeš tady, já jsem se chtěl podívat tady a pak jsem šel zpátky a viděl jsem ho. Prostě jenom tady, jo? Otoč se a jdi zpátky.
Jo, tady je. 10, že jo? 10. 10, no. Tak já jdu do ice cream, jo? Jo, já budu tady nahoře. To byly snad ty nejlehčí, dědo. Ty. Dědo, já jsem nechtěl koupil nový gauč, dědo. Dědo, Jo. kde jsi? No, teď vyšel jsem zadem z ice cream do té temné uličky. Ahoj, dědo. Ahoj Tomu. Nesu gauč. No a co takhle najít vajíčko? No, dobře. Já Tady je! Na to jsem se tě právě ptal. Máš 11? Jo. Promiň, dědo, to si našel ty, že jo? No, Tak dejme tomu, že jsme to našli společně, dědo. dejme to. Ale to bylo ale dobrá skovka docela, dědo. Hej, kdyby to teďka bylo úplně stejné, tak jako ta, jak se tomu říká, jako tam jako ten automat, tak to už by nešlo. Tady určitě nic nebude, protože tady už bylo jedno, dědo. Tady určitě ne. Ještě se jenom tady podívám, ne, nic tady není. Ve škole jsme ještě nebyli. No, nebyli, to je pravda. Jo, že zase nebude ten basketbal, to bude nekonečno prostě. No, kdyby to bylo v tělocvičení, tak to je teda... To je pro tebe úplně něco hrozného. šílenost. Teďka se podívám tady. Nic, nic, nic. Ani tady. Nic. Nic. Tady není prostě nic. Dědo. Takže by ve škole nebylo nic. To není možné. To musí tady být něco. Teď se dívám takhle oknem do tělocvičny a tam fakt nic nevidím. No, tam to nebude, tam bylo asi v hard. Ale klidně se tam podívej. Já zatím tady něco nakreslím. Tak. Tohle ti nedám. To mi... Hej, já to nedám. Se. Tak. Dejte prosím odběr, protože tohle bylo fakt těžké. Tak. Škoda, to tady neuloží, jo. Ještě se jednou podívám tady, protože nevím proč. Kafeteria. Ne. Tady. Furt samé nic. Teď jsem tam úplně ve stejné místnosti jak ty, dědo. No, já jsem je teda prošel, myslím, úplně detailně. Tu školu? No, tady to auditorium. Fakt? Já ještě zkusím rozsvítit. Má tady tma, tak teď možná bych mohl něco najít. Ne, tady asi nic není, bohužel.
Podívej se do různých tříd, já jdu poprvé tady. No, já už jsem byl v angličtině. V tělocvičně jsi byl? Ne. Na nic není, ani na koši, vůbec, nic. Kdyby to bylo na koši prostě. Počkej, co vidím? Já vidím vajíčko, dědo! Jo, já vidím vajíčko, dědo! Kde to? Venku! Pojď ven prostě. Z tělocvičny. Jo, naopak. Dědo, kam to jdeš? Ven? Ne, tady je ven, dědo. Jo, to je vajíčko na 100%. Tam na tom stromě. Jo, to je vajíčko, no to je jasně vajíčko. To můžeme vylíst takhle tady nahoru a projdeš. To je, jak to mě uviděl. Máš ho? Máš 12? Jo, mám 13. Co? Jak 13? Já mám 13. Počkej, ve škole si ho asi viděl. Ve škole bylo něco. No, tak možná to mi ve škole jsem prošel něčím. Jo, tak pojď do školy a řekni mi, kde to bylo, dědo. No já právě to nevím. Ale tak kde jsi byl? No, tak byl jsem v ne. V angličtině. Až se tam dostaneme, tak já ti řeknu, kde jsem byl. Jo. Tak já půjdu do té angličtiny. Ne, nic. Asi v angličtině nic není. Kde jsi ještě byl, dědo? Byl jsem tady v té angličtině. Ano, tam nic není. Kde jsi ještě byl? Tady science jsem byl. Nic, tam není. Auditoriu jsem byl, tam byla tma, takže tam možná něco bude, protože... Tak já si podívám, protože ty jsi chodil tady, že jo? No, já jsem to prošel všecko, ale byla tam tma, tak je možná jsem našel vajíčko ve tmě, já ani o tom nevím. Ne, v auditoriu nic není. Kde jsi ještě byl? Takže jsem ještě byl, počkej. Tak v té angličtině, v matematice. V matematice jsi byl? Kde jsi mohl najít? No, nahoře jsem já nikde nebyl. No, tak tam ne. Kde jsi mohl najít? Kde jsi byl? Že by tady? Nebo kde jsi byl? Kde jsme měli to mít stejně? Kde jsme byli před školou? Tak to nevím. Policii! Ne! To když jsem nezískal v tom? Jo, já vím, kde jsme byli, dědo. Kde? Byli jsme v tamtom, tam, kde jsou ty hry, ty automaty. Aha. Vůbec vzal jsem to vajíčko? Jo, vzal. V ice creamu jsi byl sám, dědo. V ice creamu jsem byl, no ale to jsme měli pořád ještě stejně. Jo? Ale můžeme se tam podívat. Já jsem se tam podíval, tam nic není, bohužel. Tak ale kde jsem mohl najít? Jedině ve škole, Tony. Takže kde jsi byl, dědo?
Já jsem se prošel tady po těch skřínkách a nebo Kudy má si přišel? Hej, co když jsme šli ven, dědo? tady v Principal Office byl jsi? Nebyl. No, tak pojď sem. Ne, podle mě tady nic není. Ne, tady nic není. Ne, tady taky nic. A kde jsi byl? Tady jsem ani nebyl. To mi jedině v přízemí, já jsem nahoře nikde nebyl, takže když projdeme ještě jednou celé přízemí. Já ještě zkusím tu tělocvičnu, dědo. No zkus teda tu tělocvičnu ještě, ale víš co, já jsem prošel od koše ke koši v tělocvičně. Tak. Venku nic se si takhle nevidí. Tady v tělocvičně jsem přešel od koše ke koši. Pak jsem se zastavil tady u těch míčů. To jsem si myslel, jestli by náhodou Tady byly 3 Tomy. Ne. Fakt? By tady nic není. Není. By tady byly jenom 2, ne? Jo, tak to je divné. Jak tady mohly být 3, dědo? No já si to myslím, to jenom možná, že si to pletu, ale tady v té tělocvičně jsem nedělal nic jiného, než že jsem tady obešel. Počkej! Aha, ne, nic. Nic, počkej. Jeden koš, druhý koš jsem obešel. Takže to, co jsem vzal, tak to už neuvidím, že? Bohužel ne. Počkej, já si ještě vydám ten YouTube kanál, jo, dědo? Podívej, no. Takže Extreme Brookhaven M 2004. Takže, ještě to prohledáme, jo? Jo, furt tam je těch 13, dědo? No máš 12. Já mám 3 Dobře, tam, promiň, dědo, ale já jsem ještě našel jedno ve škole, dědo. Jako tohle z toho videa, jo? Takže musíme jít takhle tady nahoru. To bude docela těžké pro tebe, protože, jo, je tam. Do schodu nahoru? Jo. No. Ježišmarja, to bude tak těžké, dědo. Si tam dostat, protože už ho vidím, no. Hop. Jo, mám ho! Skoč na ten žebřík. Žebřík tady není. Nahoře musíš jít, nahoru musíš jít. Dědo. No, a jak se tam dostanu? No, normálně tam jdi. Dědo, to je úplně nejtěžší, co... Já vím, jak tě tam dostat, počkej. Skoč na ten gauč, ano! To je ten způsob, dědo. Z gauče, že bych se tam dostal. Protože já tam můžu vyskočit jednoduše. Hop. Ne, já jsem spadl. Ale to určitě půjde s tím gaučem, ten trik, dědo. Tak to jsem vymyslel dobře, že jo? A pokud to vyjde, tak se to vymyslel dobře. Já jsem u klouzu potom. Nejsem moc těžký nahoru. Nejsi. Pokud jo, tak bych tě vzal do náručí, ale doufám, že tohle půjde. Tak ten poslední pokus a pak už ti dávám do ruk, jo? Ten gauč je možná hodně
rozměrný, víš, takže se na ten žebřík rovnou. On zmizel ten žebřík. No tak dobře, já tě vezmu do náručí, jo? No, Hele, počkej. Jo, to půjde možná. Pojď, dědo. Skoč na ten gauč. zase z gauča. Není to fakt na rozměr, ne, že díky tomu, že je ten gauč tak velký, že se nevejde. Máš ho? Máš 14? Ne, mám 13. Teď máš 14? Pořád mám 13, ale už jsem tam byl blízko. Fakt? Já jsem spadl. Víš co? Pokud jsi byl blízko, tak já tě tam pustím sám, jo? Tak zkus si to, jo? Tak já se ještě podívám, kde bylo to vajíčko. Já jsem se tam úplně ztratil. A já už vím, kde bylo to tvoje, dědo. Zatím se snažíš s tím žebříkem, jo, dědo? To bylo v jedné květině. Kde to bylo? Jo, bylo to v jedné květině, dědo. Haha. Takže to jsem náhodou, Jo, jsem neviděl já. Takže ty máš teďka 14, ano. no a já 13, takže Tak, můžu, dej palec nahoru. Nebo já ti jenom přenesu. Ne, že bych si jako ukončil tady toto, že jo. Co? To jak může klouzat? To nemůže klouzat. No, tak to nepůjde. To bude těžké, jo, tady toto. Pro tebe. no já už to vidím. Nevíš to zkusit to sám, dědo. Skoč na ten žebřík a pak jdi k tomu vajíčku. No je, že ten žebřík mizí. Jo, on zmizel? No, zmizel. Jo, zkus to. Mně mizí tam žebřík. Nemizí, je tam normálně. Ale já... Víš co? Já tě vezmu normálně. Já tě vezmu na ten gauč a půjdeme tam. Skoč na ten gauč teď. Ale už tam mám... Já jsem vyskočil. Máš ho? Mám 13 pořád. Počkej, já vyskočím. A mám ho. Jo, super, konečně. Tak gauč jsem nakonec potřeboval, dědo. A to jsem si tak před 10 minutama říkal, k čemu mi bude ten gauč. Super. Máme stejný počet, to což je dobře. A navíc jsme našli ještě 14. vajíčko. Tak dobře. Už si to nebudu pouštět, jo? To bylo... Ježišmarja, já jsem vypl normálně. Promiňte lidi, zavolám dědovi. Prosím, ať se neodpoví, Co prosím. se stalo? Nic, já jsem omylem zaklapl tablet. Tak pojď takhle tady nahoru. A ti řeknu, dědo. Takhle nahoru. Já tady si.
To je poslední, co jsem si udělal z nápovědy, dědo. Prostě vyskočíš takhle tady nahoru. Tak, dobrý. Tak já ti tady dám normální žebřík, jo? Když ho potřebuješ. To je úplně jedno ten žebřík. No, super, pak tady. Tak po dalším žebříku. Teď si říkáš, kde pak je? Teďka vyskoč takhle tady nahoru. Tak. A teďka skočíš takhle tady dolů. Ano, je to. Já jsem úplný blbec. Dědo, pojď takhle tady k směrem ke dnu. Jdi prostě, skoč teďka takhle tam. No jdi prostě, furt dolů. Tak, teď. Jo, takhle, tady jsem dole. Tady vidíš mě? Tady dole se podívej, dolů. No tak já dneska přesně to jsem nechtěl. Tak já ti to udělám lehčí, pojď takhle tady. Tak, mám ti takhle tady žebřík. Počkej, já ti ho takhle tady dám. Tak, tady. A takhle jenom vyskočíš a na tom stromě. Já ho netrefila, jsem takový blbec. Takhle. Jo, na tom stromě. Vidíš ho, ne? Trefil jsi ho? Dobrý. A teď, když jsem netrefil, a ten ti dám. No, já si ještě dám jednu na to. Jo, jasně, to tam vím. Tak pojď. Jasně, tak tam jsem teďka šel. Jak jako? Vy to je hrozné tady toto. Tady je vajíčko, dědo. Ale jak? A ty říkal, že to nesmí být pod vodou, dědo. Ano, takhle tady dole. Jo. Počkej, já to pustím od začátku. Co? To vajíčko vypadalo jako citron. Je to možno to je. Takže jsme takový trošičku popletové. Já už jsem tam byl v té věznici. No a tam bylo vajíčko, dědo. No. Já jsem se ho ani vůbec nevšiml, dědo. Tady? Jo, 17. Tady. Takhle půjdeš do tady celý a tady je. Takhle, tady. Je takhle schované. Dobrý, jsem si tam zavřený. No pojď. Takže. Tak. Neříkej furt tam to like button, něco. Tak v metře? V metře, jo? V metře. Zrovna tady v té stanici, tak to je docela dobré, že jo? Jo, víš co, v tomto videu to zvládneme, protože v tom videu je 15 jako minut a to tak zvládneme do hodinky, ale ani ne hodinky, to zvládneme, jo, dědo? No, to jsem zvědavý, jo. Tak pojď takhle tady. A v tom. V
Tom, tady, v té místnosti. Skoč. Máš 18? Ano. Tak. In the downtown station. I think that's the only station related one that you really have to worry about. So Tak that's pojď. good. And you don't have to break into the bank vault or do anything like that for this. Guys, remember, this is the extreme. Co? Tam jeden. Nikam. Tak ven z metra. Ano, ven z metra. Já myslím, že nikam jeden. So let's go behind here and grab this one. Tak, v bance. Banka českého hokeje, samozřejmě, komerční banka. Ale kde se mě ztratil ty? To tady doprava, jdi. To je moje auto? Hej, to je moje auto, já ani nevím, že tady je, že stojí obrovský moje auto, dědo. Já nevím, kde jsou odstavil, už si to nepamatuju. Já taky ne. V bance. Tady je, ano, za půl tady. No ani není vidět, to je tak dobře skované, dědo. Jdi rovně, ještě. Rovně. Dědo, tady. Já ho vidím, kde je, ale nemůžu se tam dostat. Normálně z toho jdi. A takhle tady. To je taková smůla pro tebe. Je to možné? Máš ho, ne? Nemám já něco... Kolik? 19, že jo? 19. Mě to vždycky posadilo na židli. Alright, guys, we're already forward. Then we gotta go to the Rockstar, go behind the clothes. Or is it the clothes? Yeah. Jo, tak tady zrovna vedle. Tady vedle. A tady. Těch máme docela hodně, že jo? 20, dědo. 20. To zvládnem, dědo. All the hard is S tím videem to zvládnem. kind of confused. Then we need to head on over to the post office and get behind the boxes to get our sixth one. I'm gonna be Tak. Pojď takhle tady. Tak. A někde tady za boxama. Tady. Tady, dědo. Máš 21? Jo, máš. speed through this as quick as I can, guys, right there. Just to make this as easy of a guide as possible. Let's see. Now this next one, dude, it can be tricky and it is going to require Ve škole to kind of something good to know there. So we come out here, nezajímám. Se si nic nevyždíme. Co? go, and now we got the Ze školy už nic nevyždíme, když si myslím. auto shop roof. So let's hop up here. Že tam už jsme všechno vzali. Jo, Oh, tak. Pojď takhle tady, pojedeme autem, jo? No, tak do hodinky to dá, jakože do hodinky to nestihne, bude to tak trošičku přes hodinku, ale to nevadí, že jo? Máme dost času, ale Ještě tak 5 minut do hodinky to je. video bude dlouho. To nevadí, aspoň se budou dívat do celého videa, ať ví, kde jsou ty Brookhaven vajíčka. Tak. Kde pak je? Hej ty, I got, dude, why did I have to fall? Are you kidding me, dude? Alright, the skateboard's a little fast sometimes, so let's get off our skateboard. jasně. Už jsi tady na budově? Tak pojď. All the way up to, we're making progress, okay? Now we're gonna go to the food bar. Kde to je? Tady. Food bar does have one too, and that's already 17, guys. 22. It is coming quick, yeah. And Kde je to my? Tady. Už jsi u něho. Ano. Pojď dolů. there's the corner. Tak, teďka tady ve Foodmartu. Ve Foodmartu. A to je tady. Hele, ale u mě je to fialové, to se tak dobře zamaskovalo. Tady. Nahoře? Tady. Tady. Vidíš, ne? Jo, jsi slep, on tady. Já ho vidím. So, there's the 18th one, and now we're gonna go 23. to the car wash. Máš, mhm. Car wash. Alright, so Teď nám říká, jdeme do té myčky, ale tam si to našel ty, takže nemusíme ho potřebovat, protože ty jsi hodně dobrý, takže... into the mall. No, jsem úplně super. No tak tam taky jsme byli. Ne, reklamy vůbec nepotřebuju teď. Ragnarok Steam, a new review the yacht, and that is where our next one is. Alright, so there's
Zprávy, ne, jak tě ne. Tam jsem taky byl už, tam jsem taky byl. And at the time of me recording this, there's no free cam in Brookhaven. So upon the release of the egg hunt, Wolfkite did not include free cam. So we had to find these without free cam. But by the time Tak dědo, kde jsi? Já tě nevidím. Tady. make it a little bit easier for you to find some of these eggs. Tak pojedeme zase autem, jo? This one I do recommend using a ladder for as well to get you on top of the trees. Turn around here. Oh, there we go. And next up. Okay, so that was on that. Tak, to bylo na jaké budově? Teď si nejsem jistý na jaké. Ne, tady, na tady té. Tam budeme taky potřebovat žebřík. Ještě 12, dědo. Je docela dost. Ale když máme tady to video, tak ani ne, dědo. Pojď takhle. Dědo! Zase jsem se tam nedostal. Tak. Dělo, víš, co je taková sranda, já ho vidím, ale já se do něho netrefím. Já se ho normálně netrefím, já jsem tam normálně schválně skočil a já jsem ho trefil. A kde je tam? Počkej na mě, neskákej vůbec nikde. Jsi nahoře té budově? Jsem na černém střeše. No tak počkej na mě, já tam taky vylezu. Já jsem si myslel, že to je to modré světlo. Ne, prosím tě. Já už se byl, teď se tam tak, tady skočíš dolů. Ale opatrně, a to nepřeskočíš, dědo. Vidíš ho na těch listích? Ne? Nevidím, kde by mělo být. Dědo, jak jsem nemohl vidět. Já to musím teďka jít zase. Počkej, neskákej, jo? Neskákej vůbec. Tady. A tady někde ho můžeš vidět. Pod těma listy. Vidíš? Takhle. Někde tady. Opatrně, ať nespadneš. Tady, vidíš někde? Vidíš nějaké? Dole. Na tom listí vidíš? Nevidím to. Dědo! Tady je, na těch listích! Je černé? No, pro tebe asi jo. No, máš ho? Mám 23, nemám. Jako vážně, dědo, nebuď tak slepý, dědo. Ale já jsem ho viděl to, akorát, že jsem se netrefil. Tak pojď, dědo, pojď tady. Tak, jo, to je dobrý nápad, tak. Žebřík zas, tak. Vylez, nahoru. A tady je jedno. No prčic, já mám ten takový problém s tím, vyleznu žebřík. I almost forgot, guys. The Food Mart corner does have another one. So we're making pretty good waypoints so far. We only have like 11 more. That's pretty good, guys. That's pretty good. So the next one's going to be under the Food Mart counter, guys. If you haven't hit the like button, now's a great time to do that. If you're not, Dědo, pojď už! Křič. Tak skoč! Skáču. Chudák lidi! Lidi tady budou čekat do nekonečna v Litobě, dědo. No to jo, to asi jo. Jo, to ještě stíneš do té hodiny, máš ještě přesně 1 minutu do hodiny, dědo, pojď! Skoč! Dědo! Já už na tebe nemám nervy! Já to mi taky nemám nervy. To je taky lehký skok! Tak já ti to udělám ještě lehčí a jestli tohle netrefíš, tak už nevím, co s tebou, dědo. Pojď. No, konečně. A tady, vidíš? Tady, vidíš? Vidíš ho? Nevidím to. Tak neskákej, pokud ho nevidíš. Jdi zpátky nahoru. Tak. Půjdeš takhle tady za mnou. Dědo, pojď tady za mnou, prosím. Stihni to. Tak, tady. A vidíš ho? V těch listích? Vlevo.
Černé. No, skoč. Máš ho? 24. Jo, díky. Díky, dědo, že nemusíme tady čekat hodinu. A stihl si, no. Pak se podíváme na záznamy, jestli jsi to stihl, protože už je hodina, dědo. Tak, bohužel jsme tam zapomněli ještě jedno v tom Foodmartu, dědo. To je Foodmartu ještě. Jo. Right. Now's a great time to do that as well. Brookhaven's Egg Hunt is here alongside many other great things, including the hunt, Roblox's main event, which we're going to be doing a lot of coverage on that as well. So we want to come down under here, I think. Počkej. It is somewhere over here. Why can't I find it? Okay, why can't I find it? Wait, what? Oh, there it is. Jo, tak ještě jednou se podívám tady a Ne, promiň. Promiň, dědo. Tak tady to není. Pojď. Vlastně mám úplně stejně jako on v tom videu, dědo. A to jsme tak 15 vajíček našli sami, dědo. No. To možná víc, ne? Pojď takhle tady nahoru. No, to je aj víc. A je tady, 25. Kde tam je? Tady dolů. No, tak tady dolů, vidíš? Máš tady. Tady dolů, vidíš? Máš 25? Tak, ještě je... Vajíčka ve stromě, to je díl. Bohužel teďka jdeme vajíčka na stromě, dědo. Jo, tak to jste dobře uhodli. No, to je pro mě černá hora. Ne, neboj, to je jenom ve dřevě, dědo. No, tak uvidíme. To je jedno z tady těch stromů, dědo. Tady. Když jsme byli v kempu. Ano, zapomněli jsme nějaké stromy, chápeš? Tak pojďme prohledat ty stromy. Jo, mám ho, tady je. Vidíš? To je docela jednoduché, ne? No, já zase si myslel, že to bude o hodně těžší, dědo. A to, že to bylo na stromě, tak počkej, neujížděj. Neujíždím, čekám jenom. Ne, tak on ještě našel ještě něco. Víš. V letišti už jsme tady byli, tak... Tak, dědo, tak teďka musíš dát home cams, dědo, home cams. Home cams. A teďka jdi na 35, musíš najít 35. Protože je to na ostrově a tam se jen tak nedostaneme, dědo. Mám 35. Tak klikni tam nějakou čipku, nebo co to tam je. Ne, dej go, klikni go. Tak, pojď. To je hrozné, že to musí být na tady těch ostrovech, že jo? No, tak ale to je opravdu strašně těžké. Promiň, to je na druhé straně, Ale dědo, chceme udělat všechny, že jo, na YouTube, takže co, dědo? Když už jsme teďka když už jich máme 26. Ještě, to už bude za chvíličku, kde pak je kurník.
tam ještě, už ho vidím, tam nahoře. Tady, prosím, ukáž se mi. Tady je, mezi stromy. A kde jsi ty, dědo? Já jsem tady dole, pojď. Tady, pojď nahoru. A tady mezi stromy. Dědo, šup, tady. Jo, mezi stromy, já myslím na ty stromy. Ne, tady. Máš 27? There should be another island one, right? Paradise Island, I believe it's called. Right there. Tak, tak teďka Homecams a 36. Island, Dědo? where Homecam a 36. actually kind of like in a very surprising, awkward place. no, Yep. Si děláš prču, ne? To je tak těžké tohleto. Ale musíme to dát v tady tom videu. Dědo. Víš, jaký je problém, že já nevím, kde je to místo. já zase nevím, jak se dostat nahoru. Jak nahoru? Jsi nahoře, ne? Na tom ostrově, že jo? Na ostrově jo, ale jsem na žluté pláži a tebe jsem viděl nahoře. Už tam nechoď, pojď prostě dolů, tam to není. Já jenom si to tady prohledám, jo? Ty nemusíš nic dělat, jo? No pojď klidně, ne, pojď za mnou. Protože teď jsem ho našel, dědo. Právě to našel. Tady jsem, tady, dolů. To je hrozné, musíš jít takhle tady mořem, chápeš? Tak. A tady. Kde jsi? Tady, vidíš? 28, že jo? Máš 28? So that's the one there, and that's all the islands, okay? So next up, we're heading to the Brookhaven Stables, okay? So there's done. Tam jsem byl. Tak pojďme se třeba teleportnout někde blíž. Tak třeba dej do 5, jo? Dědo, 5 najdi. Ať jsme blíž jako fontány. Homecam 5. Next one No. can be kind of confusing, but it is on this gigantic mountain top. Yeah. Ty vogo, proč to je na tom ostrově? Na té hoře. Já jsem teda na Homecam 5. A ano, tak to klikni. To je u hotelu. Perfect. Now, got that one. Co? Ale tebe nevidím. No, u motelu. Ano, tak tady jsem a podívej se, uvidíš moje auto, dědo, teďka. Tak vidím tě. Tak teďka pojedeme dlouhou cestou nahoru. Nahoru, ne nahoru, ale nahoru, dědo, jo? Na hoře jsme už někdy byli. Byli jsme tam hodněkrát, dědo. Ale nezbírali jsme tam zatím nikdy nic, dědo. Jedu nahoru. Now we need to go to the shack. So the shack is way over there. So now this next one can be kind of confusing, but it is on this gigantic mountaintop. Yeah, it's glitched in one of those trees, and it is in the mountaintop. So that's where we're headed. It's in this bunch of trees. You see those three big trees? Ne! That's Dědo! in the bunch of all those. So you just kind of have to be Pojď nahoru, honem. to find this one. Alright. So No, kde to není? Sakra! Já jsem u auta. Vylez nahoru, dědo. Měl jsi vyskočit. Já jsem vyskočil, ale pozdě. Pozdě, no. Já jsem říkal, ať vyskočíš a ty jsi nevyskočil, dědo. Jet si řekl akorát. Jej. Pojď! This one isn't at the shack. It's actually far away. Three big trees there. That's where it's at, I believe. It's in the bunch of all those, so you just kind of have to be consumed by the trees to find this one. All right, so Ale nevím, kde jsi. To je hrozné tady toto. oh, there it is. Perfect. Now, Jo, vylez na tu horu prostě. I na to bílé. shack. So the shack. Tam se potkáme. Okay, let's see if I can get a quicker teleport. Let's To je tak nejhorší tady toto prostě. Že jo, dědo? No,
tady na to bílé. Jo, prostě jdi úplně nahoru na tu horu, jo? A tam počkáš na mě, já to zatím tady prohledám. Jo, to je prostě nejhorší tady toto. Ale musíme to dokončit, já nechci ztratit 28, dědo. Dědo. No 28 to je to hodně teda. A já nehodlám to dělat znovu, dědo. No, tak kdybychom to ztratili, tak potom už bych taky nehodlal. Kurňa, ale to nám neukáž, kde to je. Tak. Lidi, omlouvám se za to dlouhé video, nám to prostě fakt jako nejde. Raz, dva, tři, to tady někde je, tady. Bacha, dnes si letíš dolů, dědo. Počkej. Ne, prosím, najdi to, Tommy, najdi to. Neskákej dolů, neskákej dolů. Neskákej dolů. To je hrozné, že jo? Tak počkej. Počkej, já už to možná najdu. Lidi, omlouvám se za takové zdržování, to je hrozné, že jo? No, tak je to nejtěžší hra. Tak ukáž, kam jde? Takže jde. Tudy. On jde jenom rovně, takže... Že je to tady, jo, je. Tak pojď, jenom rovně. Rovně. Jo, konečně! Tady, pojď, jenom opatrně skoč na to zelené, dědo. Jo, a vidíš ho tam, že jo? Tady! Dědo! Tak se dívej pořádně! Dobrý. Kolik máš, dědo? 29, Tak to byla ale garda. Tak, home comes. A pojď na jedničku, dědo. Na jedničku prostě jdi. A pojď autem, dědo. Ale to bylo náročné, dědo. Tam ani nemusíme nic dělat. Pokud to nepůjde, tak vyskočíš. Máš ho, že jo? 30 máš, že jo? Nemám, to mi kde? Teď máš 30? Pokud ne, tak skoč, dědo.
30. Tak, home comes. A jdi na číslo, počkej, já ti řeknu hned. Na číslo 31. Dědo. Já se tam nemůžu dostat. 30. Way down in there. All right, 2 more and we're done. Jak Just je to like that. možné? Now these left. Kde jsi? 31 prostě. No já tady mám 31. A go. No, ale mě to go nefunguje. Ukaž. Já nevidím. Go dej, jenom go. Ukaž ten prst. Tak ještě nahoru. No klikni, ty neklikáš. No, klikám. No, A tady unable to perform action cannot be sitting. aha, tak vyskoč, vyskoč. Vyskoč a dej go. Jsi tady, že jo? Už jsi tady? Nejsem. Tady. Unable to Dej ho, kam? A 31. go 31, podívej se. A tam go 31, šup a nic a tady mám. Tak vyskoč jsem ti řekl. Nedávej si to zpátky, jenom vyskoč, dědo. Jenom vyskoč z toho auta, dědo. A jsem tam to ne. Super, konečně, to bylo ale něco. Pojď za mnou. Tak, tady je, dole. Tady. Máš 30... Máš 31? No, 30. Are the ones that require the bed. And it Ale ještě nemám. Co? A já jsem si myslel, že už nemáš tam to, dědo. Kam mám jít? Co? A kde jsi? Já tě nevidím. Nahoru, prostě jdi nahoru. location of these are incredibly tricky, but surprisingly. Tak jeďme tím autem, jo? So, the first one we're going to be doing is between the bank and the motel here. We're going to head over. Já bych rád, ale já jsem spadl někam. Dědo! Head over here and place the bed right there. Jak jako spadl? No, ty jsi taky spadl. Já jsem nespadl autem, já jsem si ho chtěl podívat, kde jsi ty. Okay, don't do that. Don't do that right there, okay? So you need to be a little bit further in, but you're going to click in there, and then you're going to find your 34th one. The 35th one is the one that took us forever to find. It was the last one that we got stuck on and we could not find, and you guys are going to see why. It's incredibly sneaky how Wolfpack hit this one. I can't even begin to tell you. It was definitely a challenge. Kurňa! Challenge to Tak tohle bude docela těžké, dědo. Jo. Ale dáme to, dědo. Protože to je pod mostem. Jo, vidíš tady toto, pod tou silnicí, no tak tady musíme dát tady toto. Jo, na první pokus. Je tady! Jo, mám to skoro nejtěžší, dědo. Jdi do toho a vyskoč. A tady máš, vidíš, máš? 32. No tak to bylo ale hodně těžké, dědo. Ale já jsem to dal na první pokus. Ale taky hodně rychle. Počkej. Nechoď do toho, jo, prosím. Ale taky bylo těžké, jak se dostat zpátky. No víš co, skočíme do vojdu. Jo, dobrý, mám ty vajíčka, dělo, 32. Já už jsem si odekl, já už jsem si myslel, že mi to zmizí, dědo. No, jak jsme letěli dolů, tak jsem si tak nějaký přemýšlel. Ještě předtím, tak jsem si myslel, že ne, dědo. come on. How come I get it the first try and now I can't get it again? Okay, there we go. Dědo. To normálně prostě. Now here, there's that one. So, now we have that one. Let's go to the motels. Now we're going to go into the criminal base. Or we can use this little tunnel here. Jo, tak pojď do bazénu. Let's do this. And all the way down, then head all the way down here.
No ne, pojď, ne, nechoď do bazénu, pojď. like right here at the corner. Okay, like that. And you're gonna glitch into this little platform here. Ježiš, tak to bude tak těžké, dědo, ale zkusme to dát jako na první pokus. Guys, we done it. We unlocked the super rare laser shooting super X and all the way down here. Alright, so for my flashlight, you wanna put your Ještě pak se podíváme do toho videa, protože okay, like that. já mám ještě 32 a on má už jako všechno po tady tom. Ale to je jedno, tak pojď dolů. Ale to je neskutečně jako skryté, dědo. Počkej, dědo, počkej. Nelez do toho, než ti řeknu, jo? Já to zkusím dát takhle nějak. Tak, teď. Jsem tam, počkej, ukáž. Jo! Mám to! Pojď do toho oranžového. No, já jsem jako uvnitř, ale Teď skoč! A tady je to vajíčko, dědo. Hej, tady je to vajíčko někde. jo, kde? Vidíš to tady? Kolik máš? 32, Tak tady je někde. mám 33. Tak pojďme teď zpátky. No tak skočme do vojdu. Dědo. All the way out here. Now, these last two, the Brookhaven Stables. Okay, so there's right Paradise Island. I scanned through all of these. It's not near the road. Video one take for you guys. That way you got under here, I believe. It is somewhere over here. Why can't I find it? So we want to come down under. Oh, there it is. But they are, like I said, a few that are just like, how is this even possible? Počkej. to find? Type. Okay, so now we want to go ahead and just go tackle the town hall again because the town hall has one that I kept overlooking. The ones in the trees. I should note this too, guys. The eggs that are in the trees are really hard to spot Pojď. sometimes if you're not looking at the right angle. And at the time of me recording this, there's no free cam in Brookhaven. So upon the release of the egg hunt, Wolfpack did not include free cam, so we had to find these without free cam. But by the time you're watching this, maybe you do have free cam, so that's going to make it a little bit easier for you to find some of these eggs. So yeah, this one I do recommend using a ladder. Ne, to je to, co jsme měli. And you that do require, okay, this is the, oh, right over here. The food mart. This food mart does that one too, and that's already 17, guys. This is, grab that one. You got the auto shop behind the boxes, right here in between here. Jo, aha, jasně, pojď. We haven't had to use a sleeping bag or anything, right, guys? So that's all. Ještě jsme nebyli v tomto Hair Nails. There we go. Tak, Kde? v Hair Nails a pak budeme hledat ještě ten poslední, jo, dědo. A máme odemknuté auto. Tak, jo, je tady. Tady, v té květině, tady. Grocery store above the cashier. Tak my jsme to my, ty nejjednodušší jsme si nechali All in nakonec. order. No, bohužel jo. Now we need good behind the hospital. And that, there we go. Grocery store above the got the auto shop behind the boxes. Now we because the food mart does have one too, and that's the yacht. We're going all the way through in the yacht, and that is where our next one is going to do. So now we freeze. I should note this too, guys. The eggs that are in the on that as well. So predicament to say that he may have missed. So now we got. Jo, to už nesmíme toho zrušit, dědo. Potřebujeme ještě jedno, dědo. And No, už jenom je. surprisingly, it does not. I can't confirm. So, yeah, it's called right there. There's a bunch of trees. This one, right? So, no, it's on that bump, just like that. Pretty sneaky. You may have missed. So, oh, there it is. Great time to do that. So, upon the release of the hole again, because the hole again, and Počkej, už to bude za chviličku. right there. Oh my! Well, thankfully, we haven't had to use a sleeping bag or anything, right, guys? So that's always good. Nail salon right near the entrance. There we go. Here, Diggs, we're gonna head on over
multiple entrances to the hospital. I think you can just climb the hospital and get to it a little with the ladder. So go ahead and make sure you got your sleeping bag and ladder for the extreme hot because you're definitely going to need both of those to even get on top of Tak počkejte lidi. Alright, on right Jako minule jsem to taky hledal, dědo. here. A já si teďka na chvíličku odskočím. Tak, dědo, já už to mám! Žádné odskočit, pojď, dědo. Podle mě je to tam ono, dědo. Lidi, děkujeme, že jste s námi tady toto sledovali. Možná pokud to nebylo, tak to řeknu ještě jednou. Takže 1,5 hodiny jsme tohle dělali, takže... A já tady mám všechny záběry, takže abyste byli rádi a je to tady. Jo! Jo! V těch krabicích, dědo. Tady. V tom to není vidět, ale je to v tom. Máš? Tak. Máme to auto. Počkej. Křížek? Co? Mám dát křížek? Ne! No jo, dej křížek. Jo, dej. Tak. A dědo, dívej, co tady máme. Woo! Takže dívej na to, jestli to má ty trysky, dívej, vidíš? Takže lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, dejte like, zvončík a odběr a vám nevynikne žádné další video. A zatím čau! Ahoj lidi, ahoj všichni.